Dobrých blogů není nikdy dost. A ten nejnovější, který získal titul blog, nebo jeho autorka získala titul blogerka roku, vidíš, teď jsem se zaškobrtla, blogerka roku v kategorii objev roku. A je tu se mnou Olga Olivie Soukupová. Ahoj, Olgo. Ahoj. Prosím tě, ty jsi mi, ještě než jsme začali, tak jsi mi prozradila, že ten blog děláš 3 měsíce. Přesně tak. A už jsi získala titul blogerka roku, kategorie objev roku. Jak to na tebe zapůsobilo? No, já jsem byla strašně šťastná, že konečně někdo ocenil to, co dělám. Hrozně jsem si to přála, ale doufala jsem jenom ve skrytu tu duše. Mně to přijde fascinující, že opravdu jenom 3 měsíce a je vidět, že do toho dáváš úplně všechno a ty lidi to ocení. Jak jsi vůbec přišla s tím nápadem? Já vidím, že máš ráda módu, je to na tobě hodně vidět. Jak jsi přišla s tím nápadem, že se o to podělíš s ostatními? Tak já jsem původně založila portál modniikona.cz a vzhledem k tomu, že jsem měla pozitivní ohlasy na své outfity, tak mi právě jakoby vnukli myšlenku fanoušci, že bych měla založit i svůj blog, tak jsem nad tím přemýšlela a vlastně i tím, že pracuji jako stylistka, tak to vlastně propojuji i s tím a informuji vlastně i fanoušky o tom, jak se oblíknout i v levnějších variantách a podobně, takže spojuju to vlastně všechno, i to blogování jakoby s těmi stylistickými. Prosím tě, po 3 měsících získat titul blogerka roku, jak na to reagovaly tvoje kolegyně, které třeba ty blogy už mají několik let a furt nic? Nevím, radši jsem se neptala. Někdo blahopřál, někdo ne, takže... Takže tak. Prosím tě, já tě poslední dobou vídám na všech důležitých akcích i v prvních řadách přehlídek. Jak vypadá takový tvůj běžný den? Můj běžný den, no to je takový složitý, protože já nemám jenom blog, ale ani nejsem jenom stylistka, ale ještě mám e-shop. Takže já jsem taková podnikatelka všeho druhu a jsem vlastně busy od rána do večera, takže většinou ráno se věnuju e-shopu, napíšu článek a potom odpoledne vlastně schůzky a různé akce. Když chceš být opravdu dobrá fashion blogerka, musíš si samozřejmě dělat ty kontakty v módním světě. Jak moc je to pro tebe důležité? Nebo jsi taková dravá, jako snažíš se opravdu seznamovat s těma lidma, aby si přinášela těm lidem, těm svým fanouškům opravdu ty nejlepší informace? Myslím si, že tak dravá zase nejsem. Spíš hraju na to, aby postupně každý objevil ve mně to, co je ve mně skryto. A nesnažím se nikam dostat za každou cenu, jdu si svojí cestou a doufám, že moje práce bude oceněna. A vybíráš si konkrétní akce nebo prostě chodíš na všechno, co tam ti přijde pozvánka? To určitě ne, určitě si to vybírám a většinou mě zvou přímo i pořadatelé, takže jsem ráda, že o tom pak můžu napsat i na blog informovat i své čtenáře o tom, jak akce probíhala. Prosím tě, o čem úplně nejradši píšeš? Nejradši třeba postuješ, co máš na sobě, nebo reporty z přehlídek? No, tak když tam dávám outfit post na blog, tak vlastně o tom zcela neúplně píšu, tam jenom tak zhruba, co mě ten den napadne, ale nejradši jinak píšu právě o těch akcích a podobně. Mě je vlastně úplně jedno, o čem píšu, protože prostě ráda se rozepíšu a jsem ráda, že se to čtenářům líbí. A když se budeme bavit o těch fanoušcích, musím se ti zeptat na hejtry. Jsou nějací, nebo jak se s tím vůbec vyrovnáváš? No, jsou a samozřejmě čím víc je člověk vidět, tak tím víc má hejtrů. Takže bohužel ani bych nejradši neměla Facebook, ale mám ho díky kvůli své vlastní práci. Takže ho bohužel musím mít a ty lidi si blokuju. Nic jiného ani nejde. A na akcích si pouze nevšímat. Prosím tě, za poslední dobu, jaká akce tě zaujala nejvíc jako fashion blogerku? Tak teď ve čtvrtek jsem navštívila přehlídku Jitky Klett, která působí převážně v zahraničí, je to návrhářka česká a to teda ve mně zanechalo velké dojmy. Potkali jsme se tam vlastně taky a hrozně se mi teda líbily její svatební šaty. No a znamená to, že teda půjdeš do Chomoutu nebo? To určitě ne, zatím se nechám jenom jako inspirovat a budu se dívat. Prosím tě, fashion blogerka, teď se s nima určitým způsobem roztrh pytel. Snažíš se opravdu nějak odlišovat od těch ostatních nebo dávat do toho nějakou přidanou hodnotu? No, já si myslím, že problém některých fashion blogerek je to, že ten, kdo jim nabídne spolupráci, nějaký e-shop a podobně, tak oni vlastně berou všechno, protože jim záleží na tom, aby měli nějaké věci zdarma. Což já určitě nechci, takže se odlišuju tím, že vlastně vydělávám si na ty věci, které chci mít a snažím se postovat vlastně kvalitní jak oblečení, tak i vlastně fotografie a veškeré texty a podobně. Takže snažím se zachovat nějakou úroveň a poslední dobou čtu, že vlastně jsem
jsem srovnatelná i se zahraničními blogy, což mě moc těší. Na to jsem se chtěla zeptat, přemýšlíš třeba o anglické mutaci toho blogu? Já tam mám většinu textů i anglických, když jde o to, aby to zaujalo vlastně i cizí čtenáře. Pokud jde čistě o nějakou českou akci, tak to mám většinou v češtině. No a máš nějaký ambice, že by si opravdu, že by si měla blog, který bude známý třeba v Americe a po Evropě? No tak určitě, tak je to určitě můj sen a byla bych za to moc ráda a uvidíme časem, kam se to vyvine. Prosím tě, a v čem chodíš nejradši? Já koukám, že máš, že černá je nesmrtelná. Černá, přesně tak, případně bílá, když se hodně odvážu, tak šedá. Tak to jsem ráda, že máme dneska bílou sedačku, aby jsme tě potěšili. Tak, takže určitě černá, hodně kůže, to určitě můžou vidět i čtenáři na mém blogu. Tak. Ty tvoje fotky jsou hrozně hezký a já vím, že všude chodíš s foťákem, kde jsem tě viděla. Je potřeba k tomu, aby blogerka byla dobrá, opravdu nějaký ty fotografické schopnosti, nebo stačí vzít telefon a všechno jenom cvakat? Tak někdo je šikovný a když má dobrý telefon, tak to umí s ním. Ale myslím si, že blogy jsou hodně o kvalitě fotek. Mm-hmm. Takže snažím se zachytit ty okamžiky nějak zvláštně, aby to vlastně všechno korespondovalo spolu dohromady na tom blogu a doufám teda, že se to všem líbí. Já myslím, že se to určitě všem líbí. Přemýšlíš třeba i o nějakém, já nevím, samostatném YouTube kanálu, který by byl jenom vyloženě jakoby odnoží toho tvého blogu? No, že bychom měli pravidelné reporty živé. Mm-hmm, uvidíme. Já teď mám teda docela dost práce a spoustu novinek chystám právě na blog v průběhu příštího roku. Takže uvidíme, kdy se k tomu dostanu, ale videa bych taky ráda začala dělat. Já si myslím, že tvůj styl je úplně úžasný a proto se tě chci zeptat, co si myslíš, že teď je in a není? Naopak. Co je in a není? No tak teď jsem zrovna o víkendu školila takové zákaznice v lokti a vyprávila jsem jim, co by měli a neměli nosit. Takže setkala jsem se, že většinou nejraději nosí na zimu kraťasy, silonky a kozačky. Takže to prosím vás ne, pokud je to možný. Takže to in opravdu není a na žádném mole to určitě neuvidíte. A jinak, co je in, tak určitě oversize kabáty. A jinak nesmrtelná kožená bunda. Já si myslím úplně to samý. Mm-hmm. Prosím tě, co říká třeba soukromý život? Ty jsi hodně zaneprázdněná, chodíš furt po večírcích. To třeba na to říká tvůj partner? No, tak... Neříká ti třeba jenom, ty si furt chodíš po těch mejdanech a furt si fotíš nějaký šaty a vlastně nic neděláš, jako po večerech a tak. No to právě úplně naopak, protože to spíš málo kdy chodím na rande, protože opravdu se snažím teď jet hlavně práci a někam to dotáhnout. A co je tvůj sen? Kam bys to teda chtěla dotáhnout? Ať už v tom světě stylingu, nebo v tom e-shopu, anebo přímo v tom blogu? Tak co se týče stylingu, tak nemám ambice pracovat s celebritami, už jsem si to vyzkoušela a asi to není úplně můj šálek kávy. Je to trošku nevděčná práce. Přesně tak. A přece jenom nejsou to celebrity jako v zahraničí. Takže spíše se snažím zaměřit na lidi normální postav běžně, které potkáte na ulici a snažím se je něčemu přiučit, takže spíše se specializuju na to a ráda bych později školila skupinky, něco podobného, jako jsem dělala teď o víkendu. A co se týče blogu, tak ráda bych se určitě dostala do zahraničí, ráda bych byla zvána na přehlídky v Miláně a podobně, takže uvidíme, jestli mě někdo objeví i ze zahraničí. No, tak já myslím, že když jsi s blogem Everyday Runway vyhrála po 3 měsících objev roku, tak já si myslím, že holky, co čekají, že příští rok vyhrajou přímo kategorii fashion, tak se mají čeho bát teda. Jsi na sebe pyšná? Jsem hrozně pyšná a jsem pyšná i na lidi, že mě podporovali, protože je to všechno jenom díky jejich hlasům a díky jejich přízni, protože jinak sama bych to určitě nevyhrála. Prosím tě, a ještě budou Vánoce. Dala bys nám nějaké fashion blogerské tipy na vánoční dárky třeba? Pro něj? Pro něj? Něco stylového, nebo i pro kamarádku třeba pro ní, to je jedno. No já během prosince určitě chystám takový post na můj svůj blog, takže určitě doporučím sledovat. A jinak, co bych tak radila? Určitě si myslím, že každou ženu potěší kosmetika, jakákoliv. Takže určitě něco z kosmetiky a pro pány.
Nevím, možná určitě... něco sexy? Něco sexy pro sebe. Já ti zatím moc děkuju. A doufám, že diváci budou sledovat Everyday Runway, protože to stojí za to a protože je tam spousta dobrých nápadů. A myslím si, že ty jsi blogerka, která opravdu to dělá s láskou pro módu a ne proto, aby dostávala věci zadarmo. Takže opravdu sledujte, stojí to za to.